Servus lidi, tady Dízo ze Serého Zapaříme a vítám vás u Minecraftu, vítám vás taky u nové taky miniserie, protože uvidíme, jak dlouho přežiju, takže hnedka asi někteří možná už tuší, co se chystám udělat. Ano, budu hrát hardcore. Jasný. Tak jo, jdeme hrát hardcore, když jsem si rozhodl, že bude hrát hardcore, hardcore. Budu hrát hardcore, Genetic Structural Type, Beautiful, jasný. Hraju hardcore. Bude to sranda, uvidíme, jak dlouho přežijeme, kolik dní, kolik nocí. Kolik dílů vůbec přežiju na Minecraftu v hardcore modu, takže uvidíme, co nám to vytvoří. Pro něco tak jsme se netka bugli ve světě. Úžasný. Diesel se bugl ve světě. První, co zjistil. Tak. Už jsme se trošku odbugovali. Já opět zase, protože dělám někde jiné, tak si asi musím nastavit aspoň short. Aby se mi to... Wow. Aby se mi to tolik nelagovalo na videu. Se nám to lagovat samozřejmě nebude, ale... Nebo aspoň doufám, že nebude, ale mě se to laguje v tom videu, takže to bude ještě taky zajímavý. Tak, proč jsem se pro to rozhodnul, tak aby byla nějaká prdel, že jo, taky abychom neměli jenom ten klasický Minecraft a nějaký ty adventure mapy, tak jsem se rozhodl, že prostě zkusíme udělat nějaký ten hardcore. A pro něco tak samozřejmě musíme natěžit dřevo a nepředpokládáte, že tady vzniká extra stavby, spíš to bude fakt o tom survivalu. Kdy já se budu snažit přežít co nejde, samozřejmě víme, jak dopadá můj Minecraft, kdykoliv ho hraju. A teďka vidím, že už mám nějaký uhlí. Tady to je plno uhlí, tam nahoru se chci vydat. Akorát něco se mi nelíbí, že jsme ve sněžném biomu, protože já sněžný biom prostě z hlouby duše nesnáším. Takže budu muset vymyslet nějaký jiný biom, nebo najít něco mnohem lepšího. Hlavně tady budu muset natěžit už dřevo, jídlo. Ten klasický prostě ten první díl, těch půl hodiny, kolik to bude prostě to klasicky sežen jídlo, udělej si motiku, udělej si tohle a ty hajzle, pojď sem, pojď, oprto, tak, sežen si motiku, sežen si jídlo a nic záživného, maximálně tady budu přežívat jenom dvě noci, u několik to stínem za ten díl, taky ono to není žádná prdel, že jo, nevím, tyho hardcore jsem ještě nějak nehrál v životě, takže to taky ještě bude větší prdel, samozřejmě, že ano, proč by nebyla. A uděláme si sekeru, abych mohl ničit, uděláme si taky krumpík, abych mohl udělat kamenej hnedka. Tak, to si vezmu, ten krafťák, já se tady vyhopu nahoru a... hop, tak, vytěžím 3 stony nebo kolik. A pak se tady vydám ještě pro uhlí. Abych měl nějaký, říkal jsem 3, že jo, no, tak vytěžíme na 6, 7 dokonce, tak vytěžíme a vydáme se dál, no vlastně ne, nevydáme ještě, protože já jsem vůl, že jo, protože jsem to udělal tak složitě jak debil, a ještě teďka to děláme ještě složitější jak debil, že uděláme takhle, šup, máme to, vytěžíme nějaký stony. Uděláme si aspoň z kamenej krum, kamenný mečík a vydáme se, vlastně teďka se můžu vydat pro uhlí a to je tam nahoru, takže tady nějak jako se prokopeme nahoru a uvidíme, co z toho vznikne. Nějaký informace bych teďka aspoň mohl říct, že je to nová série. Nové informace. Na mapě, kterou jsme dělali s multiplayer na Minecraftu, na kterou jsme pracovali strašně moc dlouho, tak jsme zjistili, že už nebude moci dál na ní pracovat, protože jsme objevili docela zásadní bug. Nebo ne zásadní chybu, kterou jsme nepromýšleli na začátku, nějak extra. A proto jsme řekli si, že já se ní pracuji jenom já s Ivkanem, no, to je prostě fanoušek, který sleduje a ať jsem se na nějak dohromady, když jsem dělal video, jestli by někdo nechtěl jako pracovat se mnou na té mapě, tak jsme potom zjistili, usoudili, vy teďka samozřejmě nic nevíte, tak aspoň mě můžete poslouchat, aspoň když, už vidíte, tak aspoň když, že nám to prostě nevyšlo, tak teďka jsme se rozhodli, že zkusíme zase jiný typ mapy, úplně jiný a můžu vám prozradit už teďka, že se bude jednat o dobývání hradu, respektive vesnice, kde
kde vlastně bude to pro dost lidí, pokusíme si to udělat co nejvíc a někdo mi píše a to je nemilé pro mě samozřejmě. Já doufám, že ten člověk dotyčný mě teďka nechá půl hodiny bez toho, aby mu vadil, že odpovídám. Doufám. Výborná, máme 30 uhlí, to je dost. No a teďka zpátky k tomu, tak jak se mě, dobrý. Jak se mi totiž nepovedlo, nám se prostě naskytla chyba, kterou nelze vyřešit nějak logickým způsobem, prostě to, že když jsme tam udělali ten shop, vlastně jako kdyby v Minecraftu, když jsme tam kompletně udělali, tak jsme tam zjistili, že nemůže fungovat, prostě nelze, aby fungoval. A nějak jsme to jako zavrhli potom celý ten nápad, že tam je vlastně, i když ty mody jsou jako úžasný, jako navrhnutý, tak zatím asi nemáme tolik zkušeností na to, abychom na to, já jsem si chtěl udělat ten železný meč, že? Stone, teda ne železný stone, a poušť, výborně. Do pouště určitě půjdeme, tak vidím, že už máme jeskyně, takže už víme asi ovečky, ale ovečky dávají vlnu, ale to nevadí, oni dávají vlnu, z vlny se dělá postel, respektive ze dřeva a vlny se dělá postel. Tak to si samozřejmě musíme zařídit. Počkej, ty si děláš takhle. Takhle. Tak. Tak. Teďka ještě to rozkopem. Tak. Hop, tak. Čau večky. Máte chuť na nějaký stone match? Jo, stone sword? Jo, taky máte rádi ten stone sword, jo, já taky mi se líbí a proto vás s tím zabiju. Tak. Šup. Umři. Pořád. Tak, super. Ale nedala vlnu, dala vlnu. Ten krafťák jsem si vzal? Vzal. Tak jo, tak jdeme dál. Potřebuji najít nějaký jídlo, to znamená, že se vydáme do pouště. A teďka přemýšlím, jestli jsem udělal dobrou věc, že jsem se vydal do pouště. Protože. Přemýšlím, jestli v poušti bývá jídlo. No pokud ne, nevadí, tak se aspoň pro mě pouští třeba na nějakou ten písečný dunk, nebo jak to mám nazvat, nevím. Ale najdeme prasátka. Pojď, cipni, ty taky. Tak, šemíku. Pojď. Tady další prase, tak samozřejmě všechno zabijeme, jsme největší zabijáci světa. Tak, zabili jsme prasátka, takže nějaký jídlo už máme nachystáno, ještě si udělám forč a můžeme se vydat do tady úplného světa hardcore Minecraftu. A podívejme, jak daleko se dostaneme. Koukám, že ten člověk je trošku neúprostný v tomhle ohledu, ale já to nebudu ukončovat. Prostě pastá fidli. Moje chyba, já vím. Nemám co dělat, mě zapnutý Facebook, když během natáčení. To se občas stane, hlavně i se Skypem, který jsem si zapomněl opět zase dát neruší, takže někdo napíše, tak uvidíte a on bude teďka potom slavný celý, že jo. Což je taky nemilá věc, co jsem vlastně udělal. No, tak jo, jsem si vlastně rozhodl jen tak z fleku, že zkusím natočit hardcore vlastně, že fakt normálně jsem stavěl na té mapě a teďka si říkám, tyjo, tak zkusíme hardcore, teďka vím, že dělá i Pedro a Ježích dělají hardcore challenge, ale to s tím nějak nesouvisí. Prostě hardcore si tu zahrá už sám, protože dává to trošku jiný rozměr tomu Minecraftu všeobecně, že úplně jiný. Protože, že jo, když umřete, tak se někde zrodíte, ale tady když umřete, tak prostě už se nikdy nezrodíte a prostě přišli jste o všechno a je to, prostě dávám to větší na to, kravičky, bu, abyste dávali větší bacha, co se v tom světě snažíte udělat, třeba potom jak přežít v noci a nebude takový to, že si zavřeli do jeskyně, máš tam easy a hopneš tam, zabiješ creepera na dvě rany, ten tě odbouchne, obere ti tři srdíčka, ale tady už tady prostě o tom, že prostě bouchne a ty chcípneš a celý tvůj svět, kdy si hrál třeba, já nevím, 4 hodiny, prostě z ničeho nic fuč, jo, tak jako je to podle mě lepší, dává tomu fakt tomu Minecraftu trošku úplně jiný rozměr, což si myslím, že jenom přidává tomu, tak když máte Diablo hardcore, tak jako ty maniaci, co prostě jdou a už mají ten Act Inferno 4 a teďka přijde prostě nějaká špatná kombinace spelů a Brez prostě umře a teďka si uvědomím to, že prostě dostanete 12 hodin úplně, tak z prdele se podělali, jo, prostě přijdete úplně o všechno, to stejně se prostě týká jakýkoliv, já nevím co ještě takového více hardcoreovýho. Tady vidím, že ještě zavíme prase a ještě ani se nesmívá nic, jenom mě, ten render distance mě mrzí, on prostě pracuje na Javě to nahrávání a asi se nějak s ním nechce moc spokojit, prostě nemá to rádo. Nemá to rádo.
Ale vím, že tam byla jeskyně, tak se asi do ní jako vrhneme, stejně něco vycraftím, nějaký jídlo sebou máme. Sample, tady nějaký je na dřevo, ještě. Určitě budu potřebovat hlínu teda, takže si vezmeme nějaký bloky hlíny. Abychom si do toho mohli zasadit ten stromeček v té jeskyni. Uděláme s kým ho vyrůst. Tak ten zbytek se dopeče později. Tak, teďka vezmeme dřevěnou sekýrku, protože dřevo potřebuji asi nejdřív takhle. A vezmu si furnace a půjdeme dál. Tak. XPčko, jupí! Tak, no. A nějaký, tak ještě pokracuje ten stromeček trošku, nám neuškodí. Neuškodí nám to, když se tady získáme ještě nějaké dřevo navíc. Tady není jeskyně, jak jsem si myslel, že tam je tma, tak automaticky už vidím jeskyni prostě. Samozřejmě tam do jeskyně se taky netěším, protože sice nejdu železo, uhlí, stone, neomezený jako prostor, dá se říct, ale nejsem fanda creeperů a spol, takže takže já, když se tam vrhnu, tak budu mít pocit, že asi tam brzo umřu, ale to už na první díl hardcore ale vůbec není dobré a no, prostě boješ Vanda, až se tam vydáme, za chvilku se tam budu muset zakopat, koukám, takže už začínám všude stmívat. Žádný timeset 0 tady nefunguje a takové věci, že by si ještě prodloužil jakože den, když chcou a takový to tady nefunguje už. Navíc jsem plánoval, že bych si udělal sérii singleplayerovou, kde bych měl i command bloky povolený. Že bych si... Jeskyně. Že bych si prostě udělal jako kdyby svůj svět, kde bych když něco nebudu mít, tak prostě si vezmu command bloky a normálně to tam jako plajsnu si, že ne jako, nemyslím jako, že by si dával itemy prostě, jo, jenom když bych úplně fakt akutně něco potřeboval, tak teda, ale napadlo mě spíš to, že bych se třeba potom porty a že bych měl nějakou farmu a tam bych se já nemám povolený zvuky Minecraftu, že? Já se omlouvám, 10. Tak, music. Tak. Takhle. To bude lepší. A že jsem prostě plánoval, že udělám tady, že bych udělal tady tu takovou minisérii, že normálně bych vzal tu. Normálně bych vzal tady ty kovan bloky a z toho bych prostě jako začal těžit a ne, kecám blbosti. Zlé, kecáš blbosti, ale že bych prostě třeba porty nebo spawn pointy, že bych si nastavoval a že bych prostě po případě bych prostě potřeboval nutně nějaký fakt jenom z nutnosti, že bych prostě něco potřeboval, tak bych si vytvořil obvod s command blokama a normálně bych ho použil, jakože jestli mi tam třeba, já nevím, 3D, abych si dal, aby mi to jenom dalo a jako je fakt jednoduchý obvody a že mi to dalo ty tyhle ty věci. A tak, jako nevím, nevím, jestli by to bylo, jestli byste to uznali, protože je to prakticky takový podvádění toho Minecraftu, že ty command bloky spíš byly přidány kvůli adventure mapám a kvůli nějaký custom mapám, na který vlastně i dokonce dělám. A tak, železo, zombík, dobře. Pojď, chci ti hitnout, tě nemůžu hitnout. Ale ty mě vůbec tak, že? Jak to já většinou vyhrál. Jo, vidíte, já si prostě, já nejsem zase nějaký expert v Minecraftu, který to hraje jenom denně a to já spíš prostě občasně a pak nebo když už teda, tak tvořím na tom světě, ale tvořím spíš ve smyslu té mapy a zajímám se tady o ty command bloky a syntax prostě a takové věci, není to není to těžký ten syntax tam, ale prostě občas je důležitý vymyslet zombík, jakým směrem vlastně ta mapa se bude odehrávat potom, jak prostě udělat, že nejdřív půjdeš tam, tam musíte nastavit spawn point, protože když tam člověk umře a takový, musíte prostě jednat, nebo takhle, já jsem snažil jednat tady tím způsobem, že zombie villager tam byl, za mnou nic není, takže můžeme si v klidu se zombíkem povídat. Čau, jak se máš? Máš se dobře? Jo? Tak, výborně. Má se hezky. Hezky mám zhřeval, takže se má dobře. Spíš tady tohle co v tom Minecraftu já vidím, že tady tyhle ty věci a vlastně v tom editoru, že prostě když děláte nějakou věc, tak jako kdyby tvoříte mapu nebo to, tak já si myslím, že ti autoři těch jednotlivých adventure map, jako je Hromain Zmenšil alias Hypixel a spol prostě
Děláš si prdel. Tam jsou dva creeperové a zombás. Kurva. Tak to bude hardcore, vole, teďka. Tady vytěžím to železo ještě a pak se na ně vrhnu. Ty vole. Diesel má hardcore. Fakt že jo, to je už... To ne, to... To neměl ani já. Rychle. Change sword. Neužívá kaulíka! Kurva! Ne! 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 Dízle, ty idiote, co ti to kurva napadlo? Co ti to kurva napadlo? Znova, jedem znova, prostě znova hádko. Hardcore. Pane bože, dízle, ty debile skurvenej, vole. To není možný. Já jsem měl utíc raději, já jsem neměl dělat ze sebe jakou šášu, že prostě si... No, teď jsem se zrodil bez dřeva dokonce. Bože, růžo a moře a ještě nemám... Ah, dřevo a nemám určitý čank. Bože, dízle, ty vole. No já ten díl si nějak uploaduju, jako já si podívám většího kritéra než jsem, ty jo, jako já si to k ní uploaduju, mě to je jedno, říkajte si co chcete, nejsem nějaký Ježíšek a podob. House a není co ty kdo ještě Minecrafta, Gonky, Kogi a Vedry a nevím kdo ještě tam hraje Minecraft, všechno to jako z těch větších, Gogo ještě vlastně a takový, nejsem takový zase master of Minecraft a takový prostě a ani v tom restauranovém obvodu nejsem žádný setblink a spol, jako prostě. Spíš se jenom takový ten easy peasy a v klidu v cajku, tak snad to jako tak přeberete, že to je spíš pro srandu králíku tady tohle co celý nahrávání a jak si to přeberete jako v rozumné míře. Akorát, že já musíme natěšit to dřevo, sehnat jídlo a takový ten základ, prostě to je nudá, no, uznávám, je to nudný. A to, ale bohužel nic to, ještě jsem to saplingy třeba, abych měl nějaký a tady zničíme ještě pár stromečků a ještě tady ty saplinky si musíme vzít. A docela mi to naštvalo teďka, co si sami viděli, že prostě jeden skurvený creeper a jste v loji prostě, jako chce tu luk a nebo až mu knockback nebo šarpne zpětku a takový, ale to je hudba budoucnosti, tam se diesel životě nedostane, známe to. A vidíte, že hnedka v prvních 15 minutách prostě diesel umřel a nemám prostě ty zkušenosti, no. Já jsem byl jako větší játko, větší challenge pro mě, ne? Kurňa. Mě rozhodil sandal ten debil. Pořádně, no. Mě rozhodil sandal, ty vole. Je to zvláštní tady toto, no. Trošku prostě... A já říkám, já si spíš to Minecraftu, já to budu spíš jako odechovku, nebo když tam fakt něco chci vytvořit mě na planet, tak si zkusím udělat toto, tak si prostě fakt sednu a řeknu si, jo, teďka si prostě udělám tohle a zkusím si ten obvod a pracu a teďka vlastně si řeknu s kamošem, s Jevkem si řekneme tak, teďka vytvoříme, já mám pocit, že tam něco v pozadí hraje, ale nejsem si jistý. Kurva. Tak. Jo, dobrý. Tak. Prase na stromě, no to je hustý už. Tak ještě nějaký to dřevo tady ukradnu trošku. Tímhle s tím si fakt natěžím trošku větší zásoby a zkusíme dát nějaký stony, protože to nějak není špatně bez stonu tady. Takže tady si zakopíme do díry a najdeme nějaký stone, uděláme si krumpáč kameny a no, to bylo rychlý. Ani moc se nemusel. A jo, uhlí jsem našel, takže ještě better. Tak tomu říkám nice challenge už. Jako neberte ten pokus z toho Minecraftu, že Diesel umřel jednou, takže jako přestane hrát. Nevím, jako mají dohodu s Vedrym a Ježíšek, ale... prostě já budu hrát tak dlouho, dokud mě to bude bavit ten hardcore a budu tvořit tolikrát, kolik mě to bude bavit a pak až budu mít strašně moc těch věcí, třeba už železný set a pak najednou umřu kvůli nějakému štochancu do lávy, tak se nasceru a udělám rage quick a konec série, prostě jako ten. Jo, neberte to jako tady tohle v tomhle tom ohledu, jakože jo, super, Diesel, jo, hardcore a sranda bude a jenom umřeš a skončí ho sám, ne, prostě si to chci zahrát jako fakt.
tom z tom ohledu. I jakým jiným prostě a... A vidíte, že potom jsem si chtěl dát větší pozor a pak jsem zjistil, že nemá kam zdrhat, tak to prostě dopadne tak, že nemáte zkušenosti s zabíjením creeperu normálně a... Je to tak, když ten Minecraft máme už hodně dlouho a hrajeme ty adventurky, tak prostě je to jiný. Je to jiný, není to předem upravená mapa do toho, aby... Je to předem upravená mapa k tomu, kde jsou připraveny nějaké různé pasti a takové věci, ale... Je to spíš... Jo, je to fakt na oni generovaný, jak to doma dává opravdu jiný rozměr toho hraní a takové věci prostě. Já už přemýšlím, že jak je tam furt to se jde dokola a vás to asi nebaví, ale tak... Co už? Tak. Tak a ještě sekiru a je to. Tak, máme plno věcí, tak ty můžeš jít sem, sekiru si dám mesa, saplingy, jablko, meč, meč můžeš si jít na první místo, pak bude kru, pak bude sekira, tak. Vytěžíme si zpátky tohle, teď si vydáme nahoru a zabijeme prase! Daju, jsem na beč. Zabijeme víc prasátek, abychom mi zase jídlo, pak přijde creeper a odbouchne ti, no tak to jako... Já myslím, že někteří už by měli tady z toho rage click prostě a já to spíš beru s humorem, ale... Vlastně je takový zvláštní a... Umři. No, ty jaký umřeš. Nebo tak. Jo, trošku se to fakt sekám, nevím, přemýšlím, že vymyslím trošku jiný systém nahrávání, ale... Nevím, je to taky fakt sekavý na mě, možná vy to asi můžete mít plynulý, uvidíme, když tak dejte vědět, že jo. Tak. Tak, zabili jsme prasátka. Ale máme malou stounu zase. Protože nám to všechno zežrali krumpáče a spol, takže musíme někde... Pršet nebude, to je jako render distancu asi. Tady zkusím zakopat tady do tunelu a... Ještě mě chybí torčky, kam jsem si dal, tady místo krafťáku, tak to dají nějaký stone, výborně, takže natížíme stone a uděláme si furnace a první jídlo. Hurá, opět zase. Tak, takhle a říkám, jako... bude sranda, no. Já si myslím, že když vám řeknu, že ta mapa už bude, že nás zvládneme 15 lidí, respektive 30 lidí po 15 lidí dva týmy na tu dobývačku v té naší mapě, kdy budete dobývat vesnici a budou to různý klasy prostě, jak to bylo teď, akorát to bude jiným systémem prostě a normálně je fakt dobývačka a pak třeba, když se nám to povede rozjet na větší měřítku, jakože vás to začne bavit, tak potom udělat třeba i týmy po 15 lidech, že byste si vytvořili a my bychom prostě udělali jako kdyby zápasy jako v tom, kdo lépe defuje a kdo prostě má co a kdo umí co a já mám zjistit, že mám jenom jedno uhlí. Když ty debile, kurňa, sežen si jedno pořádný uhlí už. Jaký zdroj uhlí pořádný. Jenom, že tam nejsou žádný hory. No tak tohle z toho myslíte, že najdu uhlí? Tak kopnu, akorát... To vidím, ty vole. Bože. A i tak jako to já si myslím, že když jo... By se to rozjelo, bylo by to hodně funkční. Tak, čekejte. A tam dole je stone, proto to nejde. Čau, Uli, čau Zambasu, pojď nahoru, pojď. Já se na to hezky počkám, ty hajzle. A ty tam nemůžeš jít? Ty nemůžeš vyskočit? Nemůžeš, ne? Ne, nemůžeš. Ty jsi vůl, ty umřeš, víš o tom, ty umřeš, už tyhle umřeš. Zde vidíš, že v klidu uhlí mezi tím. Budeš umírat. Tak. Vole, to mím taky, vole, nějaký pečetany, nějak hlubokým asi, deep sexy voice mím taky, vole. Mám si to vždycky porád, už máte deep sexy voice. Ale zpátky k tématu toho... té dobývačky. No a jak bych mohl říct, že to bude středověký, to znamená, že téma už bude středověk. A design taky bude jako ve středověku, budeme se snažit, aby třeba i ta vesnice nebo ty hradby, potom možná i hrady, vypadaly trošku reálnějc, nějak jako zajímavějš, prostě aby to nebylo jen tak obyč. Prostě obyč, aby to bylo trošku jako jiný. To bylo taky zajímavý, no a pak fakt kdyby se poštěstilo si to rozjet na větší úrovni, tak potom třeba si zahřít i fakt ten server a
tam prostě být a vlastně jako hrát a udělat prostě tabulku a by se dali týmy po 15, abych si dobil zápas a vždycky se střelil, dobil lepší defender, dobil lepší atako. Prostě bylo by, je to, vlastně teďka jsme si namysleli, že to bude jako kdyby na systém vlastně jednoho kola, kdy bude 15 lidí, kteří se na začátku rozdělí do dvou týmů, náhodně, prostě jak si budou chtít. No a jeden tým vlastně bude útočit, druhý bude bránit. No a potom se vlastně dohrají to kolo, buď vyhrajou útočníci nebo obránci a pak se ty jako role vymění a pak až teprve se zase otočí jako znova rozdělí o týmy. Ježišmarja, víte co, já nechci, už nás posílali do prdele. Není to pěkné tady toto. Tady ten z ty útočící týmy a pak třeba, že je to vlastně teďka vymýšlený, že budeme se snažit vymyslet, nebo ono to už máme respektive vymýšlené na té předešlé mapě, ale zavést to i tak, že každý ten tým by měl jeden život, to znamená, že 15 lidí, 15 životů a kdo by prostě umřel, tak už by se nenarodil na mapě a šel by prostě někam jinam nějakou jinou dělat jinou činnost na té mapě a tam by dělal něco jiného, máme namyšlenou, že tam byla normální arena, jedna věna a takhle, že by se nám prostě myslím, než dobijou nebo ubrání vesnici, takže to tam bude a pak až se to celé vymění prostě zase a tak, aby to bylo takový zajímavější. Já si myslím, že to lepší, jak říká v průběhu nějakého videa, že aspoň někdo málo to sleduje, tak prostě ví. A je dobré, jak to říct, možná i dopředu, že se tohle budeme pokoušet vytvořit. No a potom, že udělat nějaký nábor a designéru, nějakého dalšího advanced designéra trošku, který tomu designu fakt rozumí, aby to vypadalo hezky, aby to nedělal jenom sám jevka, spíš tu syntax a takový vymýšlím. A nějakého toho advanced designéra a potom ještě vlastně ty testery, že jo, se na 30 lidí, nebo aspoň tak těch 10 by bylo dobré, jo. Myslím, že to je 10 lidí, tak je to úžasný a můžete si jako hrát na tu dobývačku pěknou. Možná i já takový, a jako fakt jiný a já si myslím, že potom, když vám řeknu, že tam budete moci dělat i TNT kanony a tím vlastně střílet na hradby, jako kdyby a takhle jo, tak si myslím, že vás to teďka ještě víc natchne. Tak, když zase opět vydává do jeskyně, uvidím, jestli znova umře. Za ním žádného zombíka nevidím, ale jednoho slyším. Slyším Spidera. A Creepera, Endermana. Kurva drát, diesel zdrhej. Ne, já tam nejdu. Ne, prostě ne a basta. Ta jeskyně je moc nebezpečná. Ten Creeper mě zabije. Počkej, já, oni tam. Čau Creepře, Spider, dva Creeper. No. Pojď. Enderman, vole, jo? Nebouchej! Ježiš, já to Enderman nemám rád. Ty vole, ne, kurva! Zombík, pavouk. Tak, teď si k němu můžu dostat, kde je ten Enderman? No, zomboid, pojď. Diesel ti neublíží, ty parchanté zhnilaj, prohnilaj, zasmradlej. Točící, ještě mě zajímavé ten Enderman, kdyby se jenom objevil a začal do mě ducha, tak bych ho asi zastřelil. Když jsem ho našel v Minecraft kódu a bych ho našel, normálně bych napsal virtuální zbraň a tam bych ho nechal zastřelit. Co tady? Zombíka slyším. Creeper! Fuck! Dělej, vykopej to! Výborně! Pojď já! Co, nemůžeš sem? Bojíš se? Máš fear, jo? Creeper má fear, vole, po prvé životě Creeper má fear. Akorát ten vůz zase musí bouchnout prostě, jich ty hlavně. Jo, dobývaj srdíčka, já jsem se chtěl podívat, jestli se, když vybouchne, oblíží vám to, že se vám dobí srdíčka. No, já si myslím, že hardcore je v tom smyslu, ale že máte jenom takové srdíčka. Hele, to pěr mě nezajímá. Aha. Oh, Diesle, to jsi posral.
Ty jsi ten hardcore neměl dělat. Byl to špatný nápad, podívej si, co jsi způsobil. Teď vůbec creeper. Jejich měl skorvený luk. Tak ho odpalím do té kebule, až mu jenom blouchne. Co je tady? Tam ještě byl creeper, takže se musím vrátit. Enderman! Fuck! Fuck! Ne, nechci Endermana, Enderman je zlý a černý. A nejsem rasista, ale je to pravda. Pojď. Ty nebouchneš? Ty svináku. Fuck. Proč prostě Diesel musí narazit na největší hardcoreoviny světa? On je enraged, ten Enderman. No. Diesel umře. Enderman na enrage a já proti Endermanu neumím bojovat, nemám žít nějakou vodu, nemám kvalitní meč ani výbavu. Navíc se všude slyším zombojky, creepery, endermany, spidery, vole, netopíry, pavouky a já nevím co, housenky a houbičky a nic má halucinace. Ne, to prostě ne, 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 ne. Zase zombie, kde se tu kurva bere zombie? Vysvětli mi to, kde se tady může do prdele vzít zombie další, když je tu Enderman. Enderman, nechceš ho unést? Počkejte, fakt, nejde po mně? Ne, dobrý. Ty vole, tady samý zombík, samý Enderman, samý všechno. Tady je s kým je debilní nápad. Fakt je to debilní nápad, teďka za mnou přijde creeper a umřu, vole. Zase. Bože. Ježíš Maria. No já to vidím, že jsme nahráli dneska dost, takže se mějte a uvidíme se u dalších dílů společně. So hardcore.